Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa, tentokrát jsme na PB a předpokládám a troufám si říct, že hrajeme úplně totálně první český gameplay na pana Fiddla. Máme sice jako 200 MSek, nedá se nic svítit, no jako stávají se horší věci, prostě je teďka PBčko úplně přeto, že jo. Úplně přepálený, protože všichni chtějí hrát Fiddla, já se vesměs ani nedivím, prostě to tak je, prostě všichni teďka chtějí Fiddloňa a... co tady je? Enemátský Rakan možná bude trolit, psal tady prostě, že chtěl Fiddla, že nikdo nedojuje, já teda doufám, že trolit nebude, nicméně zatím netrolí, takže je to v pořádku. Ale, co jsem chtěl říct, těch 200 MSek bude jako fakt pain, jakože fakt brutální pain, to nebude vůbec dobrý. Musím uznat, že dvojitý Včko, který funguje na celý rejty, je prostě bomba. To mi neříkejte, že to prostě není pěkný. A ten celkově ten skin, podívejte se jak vypadá. Vždycky dívejte se na ně, já jsem si dal schválně základní skin, dneska si dám schválně úplný základ, teda jakože bez skinu samozřejmě. Ten champ je prostě mega. Konečně vypadá přesně tak, jak jsem si dřív představoval, že bude vypadat. A to prostě nějak strašidelně, ne jako taková blbá vtipná verze, tak jak to vypadalo doteďka. Teďka konečně podle takového Fiddla, jakýho si všichni zasloužíme a hlavně jsem zvědavý, jak budeme používat třeba dvojitý Včko, hlavně jak budeme používat i tady ty strašáky, který si potom ještě musím jednou přečíst, abych se podíval, co dělá. Teďka na to bulbafu bych vám s dovolením i ukázal, můžete si popauzovat ty spely, kdo by se náhodou nedíval, tak si může popauzovat a bude vědět, co dělá. A hlavně bude mít i to. Hlavně bude vědět, ten Fear jako moc dlouho i nebyl, tyka. Ten Fear byl takovej trošičku, spíš trošičku feeplay, ale tak ty MSK. Na tom PBčku máme většinou tak 140. 140 MSek, teďka jak říkám, prostě všichni chtějí hrát toho Fiddla, všichni si ho chtějí vyzkoušet a je to docela zajímavý, jo. Ty MSK pojedou. Nicméně, určitě to není poslední videjko, který bude tady na pana Fiddloňa, takže ještě se máte určitě na co těšit, 100% si o tom PBčku dáme ještě jednou, minimálně jednou. Musím se potom podívat, jak funguje to Eško, tam bylo napsané, že něco uprostřed, to se potom potřebuje, protože jsem to smajtil, oh můj bože. Já jsem se ani podání nedíval, kolik to má HP, ono jako to dvojitý Včko drení docela dobře. Na to Fiddloňa bych se podíval, mají v jungli Elisku, ok, ok. Já už jsem zde. Jinak je úplně skvělý, že to Kvčko bude normálně, jo bože, tady toto, ok. Ok, to bychom měli. Musím se podívat, jak funguje ten strašák. Protože ten strašák vám dává za první vizi, za druhý funguje jako kontrolka, to už jsem říkal Honza, to si nejsem úplně jistý. Ale to vypadá úplně mega. Jak si tam ještě houpe prostě, oh můj bože, tohle je skvělý. Tohle vypadá strašně pěkně. Funguje to i na ty nebo ne? Jo, to bych se ovšem musel trefit, že ano, nevadí, co se dá dělat, co dáme tomu ty rezisty takhle. A jak to tady vyndáme, kde je ta Eliska vůbec, jako já tady vidím jenom to. Je tam má Verča trošku jinou návštěvu. Teď si nejsem jistý, jestli to Ečko dává damage i takhle před sebe, nebo jenom v té výseči. Jsem já normální, se potom musím podívat, on to asi dává jenom v té výseči takhle, když to prásknu, ukážte takhle. OK, to musím trefit asi přesně tou výseči, dobrá. Jak říkám, Fiddla jsme samozřejmě nehráli, hrajeme ho úplně totálně first time, já jsem strašně rád za ten rework a myslím, že Fiddl bude 10x zábavnější, jsem zrovna chtěl říct, OK. To by šlo, a hlavně na ultimátku se strašně těším, oh bože, ty animace celkově, to bude úplně, ololol, to bude skvělý, až mi co z toho spalo do oka, tak já nevidím, budu tady hrát ještě malinko jako Lee Sin nebo GPčko, nevím, trošku pirát, trošku slepec, uvidíme, hnedka zjistíme, u momentu, čvento, to je všechno v pořádku. Koukám, že Eliska se vyšla na ten mid, to asi Verča bohužel, i když bych se na to mohl dojít ještě pojí. Ololololol. Tě hodně bude chtít ta holka, to sice chtěla, jenže já nemám. Ona jak má tu pavoučí formu, tak je strašně naspeedovaná ta holka, už je ta. Má prostě velký moment speed, nevadí. Je, co dneš, kuku? Co dneš? Ten Ježíš, já jsem se pohodl ještě předtím, než to začalo vysávat. Fakt že jo, a než ten ping to jako vsákne všechno, tak už jsem jako se někam pohnul, když už to bylo nakliknit 2 sekundy předtím. No nevadí, ono je to v celku jedno. To nemusíme úplně hrotit ani řešit. Ale tohleto. Když se ke strašákovi přiblíží nějaký nepřátelský šampion, aktivuje ho strašák na podobí nějakou náhodnou akci a následně se rozpadne. OK.
Dobře, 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 náhodnou akci, jo. Co všechno si pod tou náhodnou akcí jako můžu představit? Může mi to někdo vysvětlit? Může mi to vysvětlit, jak to Ečko dává slovo nebo nějaký příhod, ukažte, musím se na to podívat. Musíme hnedka na to hodně očko, není tady náhodou detail, ještě. Že bych se podíval z domu na toho Olafa na tento. Ukažte mi to Ečko, Fiddlesticks, jako si bla bla bla. V oblokové oblasti, kterým tak způsobí a zpomalí je, ok, ok. Kdybych se já hnil trefil, Honzo, tady máme velký špatný, neříkej mi, že je on zabije taky. Oh my god. Oh my god. Jajc, já jsem netrefil to Ečko, kdybych trefil to Ečko, tak dostane First Pacifiky z Kvečka. A hele, musíme si to v hlavě všechno jako usmyslet, jo, no, to bude takový trošku jako těžký na chápání u mě, ale to je v pořádku, my to nějak zvládneme, ale. To byla taková trošku clownfieskička a on neměl nakoupeno ještě. On měl jenom Durant Shield. Akurat Think Potiony. A to je všechno. Ale je to Olaf, no, co bych jako od Olafa čekal, no, já se vůbec dokážu udivovat nad něčím jako je Olafinco, no, Olaf je prostě Olaf. Olaf je prostě střelený takhle, co se dá dělat, stávají se i horší věci. Ale trošku jsem teďka Honzovi znepříjemnil linku, no, teda spíš ta Elisteka. Jsem chtěl, že ta Elisteka právě znepříjemní Honzovi tu linku, ale to nebyla pravda vůbec, ok, nevadí, dobře, v pořádku, nic se neděje, však já jsem úplně v cajku, jako by se nechumilo. A to dvojitý Včko se mi strašně líbí, a hlavně jako ta animace, o můj bože, ty animace jsou skvělé, a hlavně jak to dává ten bonusový damage na konci toho dvojitýho Včka, když vám to potom sníží cooldown, si všechno můžete přičíst, tak to je strašně zajímavý. Všejte, když jakoby funguje to Včko i na to, nikdo nevidí, tak protivníka zastraší, takže kdyby mě jako funguje to i takhle, jakože bych dal. Jo, funguje to, on to funguje, já ok, pardon, já jsem nevěděl, že to funguje na čempy, zjišťuju nové věci. Myslel jsem si, že to funguje jenom na čempy a že to nefunguje na to, na les, ok. Takže tím pádem, ať přijdu kamkoliv, tak stačí dát třeba Ečko tady otať. Nebo vlastně ono to funguje de facto jako dustbait, že tady já to hodím takhle, jakože tady nemám vlky, ok. Já třeba pokázat, jak to funguje, no bohužel takhle to úplně nefunguje, no stávají se už věci, získal se nabídu. Ok, holka ušatá. Neříkejte mi, že ta animace nevypadá prostě cool. To vypadá úplně mega. To prostě vypadá úplně strašně skvěle. Mně se to strašně líbí, jakože neuvěřitelně moc. Pane Rakan, co tam jako, on to fakt začal trollovat nebo co? Jako je blbý, že já i kdybych jako nervomocně, jakože fakt strašně moc. To fakt funguje takhle, tak to je skvělý. Tak to je fakt úplně ultimátně skvělý a hlavně máte vlastně wafíry, že jo, v té džungli. Takže ten clear je úplně ještě lepší, než se dalo vůbec čekat a celkově, když si to vezmu kolem a kolem, tak ten First tý pasivky z toho kvečka bude prostě cool. No jako nevím, jestli se mi chce znova na ten top, no, co si budem. Co si budem. Bardu tady nemáš ohák, on mě viděl nebo co? Honzo, to musíme dát, jo, dobré. Já už jsem se lekl, what the hell. Já si to vysahu, já budu spokojený tady. Zakřičme si do toho, to víš jo. Jen do toho, ok. Jak to, že on mě ten týpek viděl? Kde měl ten týpek vizi, nebo jako šel zrovna, on šel asi back zrovna, to bylo asi na halus, nebo měl tu Verdu někde tady. Tady pochybu, měl by podle mě tady, když by si dával, jako, no nevím, no. Neviděl jsem, že by šel někam dál, jsem se asi nekoukal, možná to je možný. Stávají se i horší věci. Já bych chtěl říct mobility, ale jako jsou teďka dražší, že? Nedávali žádnou změnu, tak mi to úplně nevychází, no. Počkáme si na tohle v tom případě. Ale neříkejte mi, že tohle prostě, jak chodí ten Brett, že to nejpadá cool. Tohle za mě snad nejhezčí rework za ani se nepamatuju jakou dobu. Nepamatuju si hezčí rework. Mě konečně, bože, konečně ta postava má nějaký grády. Já se s vámi podívám, jaký má třeba CTRL 3. Mně se strašně, prostě se to strašně líbí. Se to líbí úplně CTRL 2. Až uvidíte animaci ulti, kterou jsem, nevím, jestli jsem ji viděl bez skinu takhle. Ta Elise mi tam mezi tím dává. Jak si to přihodí, ne? To je prostě skvělý. Hele, Elisku za to hnedka potrestám, já si jenom tady zkouším. Mám úplně na salámu, stejně zničíme, kde. Nepůjde vám jako na ten bod, co? Co? A to víš, že vám půjde ten bod. Jsem se dal trošku čekat, já jako týme tady běžím, ale bude to chvilku jinak, protože máme Gravesa na botu, mě se neptejte, já jsem. Ten týpek už nemá to, že? Co tam ten Brec vůbec takhle dělal, jako? OK, co se dá dělat, no? Já tady vysahu s dovolením tohle, no? A odcházím. Pořád ještě 220 MS-ek. Se mi nelíbí, počkejte, hodíme si zemka to. A tím jako já jakoby hodím tím směrem. Jo, funguje takhle, OK. Že by. Můžu tě vysát, kamaráde. On měl po tom všem ještě heal? Ten Borec si normálně sysil ten heal na další game?
Jo, počkej, na tu botu máte 1.8. No, to jsem nevěděl, to jsem malinko myslel mezi tím, okej. Okay. Tak ten Graves je nějaký randomák, toho my neznáme. Graves se neznáme, to bude nějaký paprikáš, to, na to si musím dát bacha, ale musím používat ty, já jsem se nepoužil toto. Čili, který vypadá přesně tak jako nepřátelně vidí Fiddlesticka, každý 90 sekund se uloží jedno nabití, přijede blá. OK, takže ale tady není napsaný, že funguje jako kontrolka. Honza říkal, že by měl fungovat jako kontrolka, že by mělo odhalit. A to zatím nevidím, že by byla teda úplně pravda. Nechci kecat, nechci lhát. Ale dobrý bylo, že já jsem netrefil tím Ečkem, protože mám podáv jakože v hlavě zafixovaný, že prostě to má, že to poletí prostě nějakým způsobem dopředu. Tak jsem i tím dvojitým Ečkem potom naagroval ten Fear, což je úplně skvělý, no. Doslova do písmene. Ta nevím, co tady je, ani nevím, co tenhle ten brz tady jako chce vymýšlet. To by mohlo, no to mezi tím skončí, OK. OK, OK, kolik ona má? Ona nic ještě nemá postavenýho, ta holka ušatá. Ona ještě vůbec nic nemá, ono to stejně stačilo, a to nevadí, schválně. Ono to dává prostě bomby. To dvojitý Včko, mně i přijde, že to dává mnohem víc. No samozřejmě to dává hlavně mnohem víc damage, protože je to AOEčko, teďka, což je nice. Je to prostě nice, konečně můžete dávat kuřata a ostatní věci úplně bez problému a nemusíte se tady s tím úplně. Hej, tohle to bude mít prokletí. S tím budu mít strašně velký problém, s tím Včkem. Já mám pořád za to, že prostě to lítá v celém tom range, protože málo který spell je prostě tak, že vám. Že je někde, ale není mezi tím, že prostě nemá ten cast jakoby kupředu, ale že je jenom v té nějaký výseči, takže s tím budu mít problém. Co se bude maxovat, ukažte. Takže doba Fearu se zvyšuje, takže tím pádem mám takový divný pocit, že by se mělo asi maxovat Pečko. Všem kvůli tomu Fearu, jestli se vždycky zvyšuje o takovou dobu, tak to bude mega. Asi to tak bude, no. Co to redko nekrade, mi to tam holka ušatá. Kolik vůbec dává to výtvečko na konci? 15% je tam jedu, ukažte. Se vylečí 45, v případě poskoku se to hodnota snižuje, blablabla. Po dokončení soustředění se jasný kůl nám přijde zpátky. Tam je to je. Způsobí magické poškození, kde vyšší až 18% chybějícího zdraví. OK. Ty zvuky ještě. To mi neříkej, to už mi tady zčořil. Hej, mám myslím, že na tom botu budete mít tu Elise tady znovu. Jo. Nechci úplně do toho nějak zasahovat, ale myslím si, že tam bude, co to tady jako vyvádí. To si dělá úplně. No fakt odvarduje? To tam není napsaný, ale ne? Jo, takhle, už to vidím, ono je to v pasivce, ono to není přímo na tom talismanu, jakoby, protože nemá místo talismanu, OK, chápu. Tady, tady je to napsané v posledním řádku, 6. úroveň, strašáci po svém umístění odhalují okolní vardy, super. Dobrá, takže tím pádem rozumím, OK, od 6. úrovně. To je dobře, že to není od začátku, to by bylo asi trošku zbytečný a možná bych to dali potom vejš, nevím jestli od 6. 6 máte hnedka, nevím jestli to ono. Těžko říct, hej, ale ten Fear je prostě skvělej po té pasivě. To není vůbec špatný, neříkejte mi, že mi semka poběží ten Olaf, což asi téměř vždycky poběží. OK. Dobře, to si asi smajtneme. Já teda, mě úplně zaráží, že dám smite a on se jako smajte za strašně moc dlouhou dobu, že jo. Jak ty spely jsou opožděný. S těma MSkama je to fakt takový trošku problém. Malinko mě to zaráží teda, ale nic moc se neděje, je to v pořádku. Strašně se mi líbí ta pasivka toho Fearu, to je mazec. Musím se podívat na tu Elisku, kam ona tady zaběhla? Nebyla tady někde ta Elis? Tekla tady někam, že? A, je tamhle. No tak ta chtěla hodně toho Gravese teda. To koukám jako blázen. Pojď sem holka. OK, superino. Já původně chtěl jako vyultit, jo, pak jsem se na to nějak vykašlal, ale mohl jsem úplně v klidu vyultit a bylo by to asi mnohem lepší, no. Co si dá dělat, co tady máme? Máme si jedno dráku, když tady nic nemáme, já si docela bojím toho Verusa, ten Verus bude, to bude velký problém, no. Můžeme to svouknout, já tam hnedka budu. Verus se nám jdu, ajej. To fakt nechci, on má 5 na 6, ale to bude hodně bolet, no. A hlavně Honzu to bude hodně bolet, protože Honza jede tanka, ale proti Verusovi žádný tank není tank, hlavně jestli za chvilku bude mít Ginzo, jakože už tam za chvilku to Ginzo bude mít, tak to bude velká pecka, no. Na to se fakt ultimátně těším, na Fidio Verusinsona. A to se dá, já doufám, že i ten, já vůbec nechápu, jak toho týpka vůbec napadlo. I toho Graves na ten bot, jinak Dead Dance koukám, že staví ten, takže si již tak nelekejte, co staví ten Graves. On bude novej Dead Dance, hnedka vám když tak ukážu, malinka tou chvilinku strpení. Kupni, superino. Takhle bude vypadat Dead Zens. Jsem zvědavý, protože takhle mi připadá docela jako silnej statově, takže jsem docela zvědavý, jak potom vyjde na tom. Na live, jestli vůbec vychází tykat, jo?
nevychází další patch, teďka podle mě nevyšel, nebo se pletu. Nechci lhát, myslím si, že tady jede ta Elise teda, jo. Nevím, jestli tam má tu vy... kamaráde, co ty, ale blbneš. Uhu! Tak to s tou surakou tady je. Ten burec, ten jede proti nám, ten Graves, ten nesleduje. Nesleduje vůbec, se neúplně. Trošičku mimo. Nechci mu toho moc zasahovat, hele, kam jde ten Olaf, oni dávají Heroša. Tam já nejsi doplácám, kde máme Honzu, Honza nemá teleport hlavně. A já nemám Verdu, což mi docela jako indisponuje, a mi to zvládne, pane, nic se neděje. Can you guys, ježiši, mire ten Rakan, to je plačko. To je takovej, jaj. O la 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 la. Ne, na to, já. Já, ty. On za to možná stihne, ne? Já bych jí chtěl dát ten fír, nemůžu dát ten fír! Já jsem strašně dlouho měl to, strašně dlouho ten kokun, ne? Nebo jsem ještě dostal, já jsem měl ultu, pak jsem měl kokun u relízky, pak jsem tam tyho půl dalšího století stál a koukal se na ně. A švachtal si tam nožičkama, my jsme měli dva půl klacku zase u sebe, to jsem se nakoupil, ne, já přemýšlím, jestli nechci mobility. Nechci mobility, já s tím pingem asi nechci ani mobility, já to pojedu na jistotu, prostě buď to dobře vylutíme a zabijeme spoustu lidí, anebo vylutíme prostě špatně a umřeme, nám jest to počá, potom umřeme, ale mobility asi řešit nebudu. Abych tady dělal nějaký přepadovky, já s tím pingem se celkově necítím moc, že bych dělal nějaký přepadovky, já jsem strašně nadšený. To je snad jako po dlouhý době, kdy se mi postava líbí bez skinu, prostě defaultně. Vypadá to fakt mega. Hlavně když půjde takhle jako naproti vám. Tak to je úplně, to je cool, to je strašně cool. No jo no, konečně. Jsem fakt rád, že tohle se povedlo, doufám, že se takhle povede i podobně ten volík třeba. Na to jsem hodně zvědavý. Uvidíme no. Stačí vždycky takhle zajít do křaku jenom, ok. Jo, na tom jdu, tam nějaká party hard, jako co se tady je. Já nemám 2 sekundy ultu, 2 sekundy to byly. 2 sekundy, o můj bože. Ale já si semka postavím tohle. To je skvělý, to je prostě bomba. Jak vím, že tady prostě není Verda? No dobře, nevidím semka, ok, tam Verda být může. Mohl jsem to položit možná, bych to položil semka. Já nevím, co potom vidí do křoví. Musíme vyzkoušet, nechci úplně kecat. Nejsem si absolutně vůbec jistý, dámy a pánové. Musíme všechno vyzkoušíme, všechno uvidíme. Až si ho budeme dávat příště, tak budeme vědět. A od toho jsem tady já, že jo. Vy až si ho budete dávat, tak už budete přesně vědět, co máte dělat. Jsem se už úplně lekl, že to ani nestihnu. Já už jsem smajtil dávno a prostě to trvá, než se to vyprodukuje. A všechno tam, nevím, ten pink, oh my god. Těch 140 je docela fajn, těch 140 tam není zase taková zbina. A tohle podle mě není 200, tohle pocitově není 200, tohle pocitově 300. Protože, já nevím, ono u toho Riotu mi občas přijde, že i když třeba byl teďka ten Clash a bylo třeba 90 MSek, takže vlastně bylo mnohem víc ve skutečnosti, protože to jsou takový ty... to jsem teda popravě řečeno, já jim si dal tohle, ok. Tohle kamaráde, já nevím, jestli si to pochopil, a tohle je moje. Dobře, to není moje, protože já jsem sice ten smite takový klikal, ale to je vesměs úplně jedno, protože jsem ho absolutně neskill kliknout. Tohle ten Olaf na tom botu. Ten tam jako dělá co? Ten kluk šmajdal fácký. Co ten tam jako zkouší? Co to má být tohleto? On to tam jako jde ukončovat u Lafinco? Nebo co to? Co to tady je? Co to je za švajský věci? Já jsem o něčem mluvil předtím, na co? Jo, ale že občas jsou prostě ty pingy. Jako třeba u toho Clash, se to sekalo, dělám tu kleze třeba 100. Ale vesměs jak to tam začne jakoby kolísat, tak vám to pocitově přijde jako, že to je mnohem víc. A mně přijde i teďka, že to je pocitově mnohem víc než 200, protože rozdíl 60 MSek není tolik. Ale pocituju těch 140 a 213 jako hodně, jako neuvěřitelně hodně. To mi připadá, kdybych byl rozdíl jako na dvojnásobných MSkách, takže nevím no. Nebudu samozřejmě vymlouvat to ani náhodou, nepřipadá v úvahu. No, já zlatí se bojím, že tam jako končí toho Olafa aspoň. A třeba s tím Olafem jako nechci mít společného no. To Olafa bych spíš jako chtěl malinko dělat jako, že bych ho neznal. A doufám, že ho nebude znát mě, a trošku problém budu mít s tím Verusákem. Mám teda to datana, ale tohle, on to tam pošéfí potom, mně se strašně líbí ten zvuk, jak to tam položíte. Ono to udělá prostě jako ten křiplavý zvuk té lucerny, lanterny, nebo co on to tam jakoby má v té ruce. Pěkný. Ten fír. Tak nevím, proč se nedal ten druhý fír, z toho jsem teďka malinko zmatený. Z toho jsem byl teďka malinko, to umře, ne, možná neumře. Tady za námi je pořád ten Olaf jakoby, jo. Tak já tam jdu jumpnout no. Já tam prostě jumpnu a dáme si to Infernal, co se dá dělat.
Já teda, hele, chápeme se, že tady je za náma ten. Protože to bude... Už bude končit ulta, nebo ještě nebude? To bylo docela... Ježišmarja, No tu jdu. Tu si jdeme najít, dámy a pánové, tu si jdeme chytnout. Tak ten rakan já si dávknu, já prostě nevím, ale já si chci takhle ty první pocity... Ty první pocity chci dát určitě takhle. 100% vám slibuju, že si fidla ještě jednou dáme, jenom jsem chtěl, abyste měli ty, jako ten first feeling, protože ten přijde prostě jako fajn a jsem si ty postavy nadšený jako takový. Nedá si nic dělat, že ten rakan je prostě v opice. Reportem ho na PBčku asi nejspíš stejně nebudem žádný poskych, nevím, těžko soudit, těžko říct. Ale jak jsem říkal, než jsem to na začátku ukazoval, tak on je prostě uvrčený plačko, takže on to bere tak, že když on si nemohl zahrát fidla, tak si ho nezahraje nikdo. Nevím jako co to je za člověka, ale nedá si nic dělat, no. Nicméně příště až si dáme tady Jak to, že teďka dost, já jsem mu dával klasický kvěško, že já jsem mu nedával, pardon, já jsem si myslel, že jsem dal ty Elise to kvěško, ok, už chápu, jsem se už malinko teďka lekl, že, no, nevím úplně, s kým z toho odejít, to nevadí, to jsem měl dát určitě jemu, toto, já tě netka vysaju, kamarád, no, škoda, jsem ještě neměl, ahoj, vysaju teďka, ale v pohodě. Jsem chtěl právě říct, že škoda, že mi to druhý týbečko skončilo, aby že na konci nedostal ten úžasný vejprask. Nedá se nic dělat. No, nicméně. Víme, že fiddle vypadá mega. Zvuky se mi strašně líbí. Máme teda docela jako potichu, ale zvuky samo o sobě a nemyslím jenom dubbing, myslím jako zvuky celkově, to skřípání takový a prostě ten... Ta tématika, nebo jak bych to nazval, to se mi moc líbí. Se mi fakt hodně líbí. Musím si ještě jenom přečíst toho strašáka. Nevím, jestli ten strašák udělal i něco, když jako teď, když jsem ho tam položil v tom fightu, tak nevím, jestli něco právě udělal, nebo jestli prostě tam jenom byl, stál a nic jakoby nedělal, jo. To bych kecal, takže na to se hnedka podívám, to hnedka ošéfím. Musím na to hodit trošku. Tak já vidím, že jsem tady byl, ok. Praskni žávu a my zneme tady odtaď. Tak kolik to máme teďka? Firna 1,75. Přebíjecí doba... No, já se moc nesnižuje, koukám. Jo, tam ještě přepočetat ty HP a na tom Ečku se teda dává co? Míra zpomalení. Ale to Ečko, když tam má ten zpomalení a ten menší cooldown, bůh ví, jestli se nebude maxovat to Ečko, to dává spoň damage, jo? Tady to je jak s tím damagem, blablabla. Způsobí mu magické poškození vyšší 8% plus 1% za každých 50 bodů svých schopností. To to vlastně dává... OK. Dobře, pokud nebude přijel v poslední době zastrašení, ale teď a čemu říkají to, že? Čemu říkají ta poslední doba při té aktivaci, to by mě docela zajímalo. A to si taky potom ve fightech člověk musí dát bacha, aby nestrašil toho stejného člověka, že jo? Aby ho nevystrašil Ečkem, Bčkem nebo ultinou a pak mu nedával ještě Kvěčko, ale aby tam není napsaný, po jaký době ho můžete znova firnout, pokud ten byl nepřítel v poslední době, co znamená poslední doba, ale tady je to takový široký pojem, to si musím odhadnout potom. To nevím, co je poslední doba jako. Pro mě je poslední doba 24 hodin, no, tak nevím, jak je to pro Rio, to asi ne jako. To jako asi ne. Co s tím jakým šmajdalfákem jako? Uvidíme, no. OK. OK. Já jsem si myslel, já jsem totiž zároveň ultil a už jsem se jakoby předflashoval, abych potom hnedka flashnul po té ultině, protože ten ping je prostě šílený. A pak jsem se lekl, já jsem si nevšiml té Elisky vůbec, pak jsem se právě lekl toho, že se mi to flashlo tady někam prostě do zdi skrz ten ping, že se mi to vykázkalo naopak třeba. Což nebyla naštěstí pravda, jenom nás zabila Eliska, což je v tuhle chvíli dobře, protože kdybych tady flashnul někam do Tramtare, tak se asi zblázním. Ale jako nevím, jak se tam má. Mohl jsem se na toho strašáka, já jsem souviděl, že tam ta Varda není, nevím z jakého důvodu. Ta Varda tam byla, jinak vzal jsem si úžasnou runu, jo. Mám takový pocit, že bych měl asi odvardivávat malinko, abych něco odvardil, protože bez toho, abychom něco odvardili, tak jako jsme úplně to tady k čemu a ta runa nám je tak jako k velkýmu... kulovýmu... Pan Rakan. Rakan je asi stejně produktivní jako náš, jako ten náš Graves mi trošku přijde. Akorát, že ten náš Graves se teda snaží, podle mě. No. Ježiš, kamaráde, to... Je, on... Jo, on... tak to bylo ale hodně kesný teda podle mě. To si myslím, že bylo hodně kesný. Jsem se... To dává půl tisíce. To dalo docela hodně teda.
Nevím, jestli to na ten borec jako jestli mě půjde nebo nepůjde. Já to tady jenom ošéfím, ale jako by se nic nedělo. Já si tady všechno vysávám, to jsem si mohl chvilku počkat, abych potom vysál všechno. Ah, to byla škoda, to byla škoda. Schválně, vysává to všechno. Škoda, že ten damage, ale chybí mi ten TNO, fakt mi tady chybí pan Olaf a půjde vám dozad. To bude, dáme pána, strašná to. Strašná konfiesta, už je tam. Už je tam borec, počkej, vysaj mi ty malinkatý, kam, no moc mě teda nevysá, dejme tomu, ono to nějak. Já tam tý, ježiš, toho kanon nemáme, oh lolo, to škoda. Já běžím, nevíte mi, že to ještě tady dokážu to. Ten infernál, oh můj bože, náš infernális, co s tím budeme dělat, to asi s tím nebudeme dělat vůbec nic, no. Co si budeme, asi s tím nebudeme dělávat jako lauter nic. Ale mohli bychom tady možná zabít tu Morganu. Když já se na ně asi nedostanu. To prý není potřeba, každý si tady dáme něco. Brča si dá prý tohle, já si dám tohle a jsme všichni spokojení. Vůbec nic se prý neděje, ok. Já furt nemůžu přijít na to, tam to fakt není napsaný. Chytostyky na 2 sekundy zastraší. To fakt není napsaný, ok. To je škoda. To bych potřeboval vědět. Víte co, já se postavím semka, hele. Já si to tam nedošáhne jako, počkejte. Hopla. Jako tady jestli je Varda, tak pojď ještě košťata teda, jo. Já jsem, ok, Olafe, to jsi, já jsem myslel, že jdeš jako kamaráde a ty prostě nejdeš, ty to jako to tak jako bylo taková jenom zkouška, kdo vyulutí, vypadalo kdyby ten Olaf jenom vyulutil jako for fun, aby věděl, jestli vyulutím já nebo já nevím. Takže takhle, když mě teďka třeba vize nevidí, na to mě asi ještě, zdálo se mi, že neměla Black Shield, takže jsem jí dal fear a stejně si dala zóny, takže nevím. Teď jsem byl hodně zmatený, jakože hodně zmatený. Co se dá dělat? Nedá se nic dělat, to víte, že se nedá nic dělat. Chytila týme, co se tady děje. Víte, já tady dám tohle fidloňa, ale já dlouho jsem chtěl, že nemám ultimátku, nic se neděje. Kam ona půjde? Půjde na Soraku. OK. Jsem tady čekal, že zkusí zabít tady Soraku, ale když nechce, tak je mi to úplně. Je mi to šumafuk, až ne? Jsem zvědavý, kolik tam bude normálně hejtů za to, že jsem si pořádně nepročetl ty spery a takovýhle ty ptákoviny. Mám takový pocit, že nikdy tady nikdo takového nemáme, takže mám takový feeling, že bylo úplně zbytečný to říkat, protože tady maximálně bude jeden takový člověk, který hlavně není ani od nás, takže nám to může být úplně Burkinson, že? Doslova do písmene. Wow, to Ečko moc nedává, že? A tak bude jak bio, když jsme ho jako nemaxovali. Se tady divím, že to nedává, čeho by to ten damage asi dával. Hele, já bych tady možná počkal. Já bych si semka hodil toto. Mně se strašně líbí ten strašák, že kdyby. Ale tady mají Vardu. Ale tady jako nevěděj. A tady Varda taky není. O, ten fear kamarádek tím moc ničemu nebyl. O, ty jsi měl ještě ultu. Sorry kamarád. My bad kamarád. Já jsem pořád tak, že tak čekal, co se stane, to asi umřem, že? Dal jsem jí to kvěčko nebo nedal? Já si jako trošku myslím, že jsem jí to kvě jako dal, jo? Buď to jsem mu dal pavoukovi, což je možný. Možný, to je s tím pingem, ale... To bych se spíš musel ukliknout, takže bych se uklikl na malýho pavouka místo na velkou Elise. Nevím jako, nechci kecat, nechci lhát. Nevím. Ale... Fakt si myslím, že jsem jí předtím fear nedal. A pak jsem jí, fakt si myslím, že jsem jí trefil to kvečko, jestli ne, tak jsem prostě jako levej, a jestli ho tak ještě samozřejmě ten fear na PBčku o to, aby se vychytali nějaký mouchy a nějaký ty bugy. Ale i když jsem mezi tím umřel, tak ten fear by tam měl jako procnout, že jo, takže. Jestli jsem ten fear dal a on se jenom neprocnul, tak to se ještě doladí, to doufám, že pochytají ještě kluci holky, to ještě zvládnou. To je takový problém, takže ukážte, tady už se nic teda nevylepšuje, tady je to všechno v pořádku, každých 50 sekund se uloží. S životností 260 sekund, OK. To je pěkné. To už je pořádná doba, co si budem, kamarád, doufám, že to tady nepojede čurit. Už jsem se lekl, dobře, takže takhle když vylezu a tak to už nemám to, OK. Tak to už mi to nehodí ten fear, nevadí, myslím si, že tam budou, no, myslím si, že dávají toho Barona, anebo tady zabijou Honzu, to je vesměs asi jedno. Jestli si dají Barona nebo dají Honzu, to já nevím, běž Honzo, prostě utíkej tam, já už tam běžím taky. No, dávají ho určitě, až mi z toho začal svědět nos, ale jdu. Už tady budu. To se tam jako nedostaneme, no. To je, o to bylo zbytečný trošku.
Nevím, nevím, tohle bylo úplně zbytečný. OK, ale jako pomůže Monzovi, no, to tam všichni. Já jsem ho tam chtěl původně nechat, teda přiznám se, já jsem ho tam nechat, ale prý jsem viděl, že tam ještě zůstali, tak dejme tomu, že mu pomůže. Zkusíme to, my jsme takový, nevím, takový samaritáni, nebo jak to nazvat, takže dejme tomu aspoň něco. Ten pušvat ten top, nebo tady budeme oxidovat. Mně přijde škoda, že jsem zatím nepotrul někoho s tím strašákem, protože pro enemáky to prej vypadá úplně stejně jako vy, takže oni když vlezou do toho křoví, tak asi nepoznají rozdíl, vidějí normálně hápka a všechno, nebo... Vypadá přesně tak, jak nepřátelé vidí Fiddlestickse. Takže normálně s hápkama jako? Chápu to dobře? Doufám, že jo. Doufám, ale to Ečko má docela velký range teda, to Ečko kdyby se ještě maxovalo, tam Morgana dává nějaký velký damage, ne? Já vím, že teďka dostala buff, jo, ale what the hell. Hej, zase, já jsem jí prostě dal fear a ona si vyskočila Ečkem, já nevím, jestli jsem úplně blbej už, ale fakt bych jako řekl, že se tohle to nemá stávat, jako jo, nechci o to úplně zasahovat, ale tomu dám potom fear, nevím, jestli to skinu. OK, nech mě bejt. Tohle vyšlo? Ten fear je fakt dlouhej. Kdybych se teďka nemaxoval fear, tak jsem v životě neskinul vyultit, ale možná bych ho zabil i bez toho, abych ultil, no já jsem spíš jako si to tak si zkusit. A v té ultině, já jsem se podal nepodíval, jak v té ultině vypadáme, ale co jsem viděl jedno videjko, tak tam lezete po čtyřech a je to úplně strašně mega animace, ale jak říkám, tak jsem se ani jednou neskinul nějak úplně pořádně podívat, což je docela škoda, ale je to tak, no. Jaj, škoda, jsem mohl dát smite, ale možná nedošáhl. No to dvojitý večko, jak má větší ten range, tak já si myslím, že to má podobnej, no. Nebo že to má stejný. To Rakana toho mám na salám, když stejně trollilo. Vůbec nebudeme řešit pana Rakana. Musím teda říct, že další game, když už jako víme, co dělá. A umíme de facto, nebo naučíme se používat pořádně ten fear a takovýhle ty věci. Já jsem dal zrovna fear. OK. Jsem ten fear teda moc nedal, no. A je. A jako týme, to jediné, co jsem mu teďka mohl dát, jako bylo pár autoataků. A to jsem si měl asi nechat na to VTV, ale my jsme ho zabili, OK. Já nemám taky šmadu, já tady chodím, dávám autoataky a pak místo, já jsem VTV nebudu dát, budu VTV svých 80 many. To je oproti Ečku hodně, no. OK, to máme, a mám blue buff, no tak to jsme doma. To tady můžeme zůstat, hele, to si dáme ještě totoč, dáme si úplně všechno, all inclusive tady dáme, pane, all inclusive, super, no. Hej, to jsem já jedinej, komu se tak jako líbí ten fiddle. Mně se ty zvuky a všechno kolem. Já jsem unešenej. Já jsem pak unešenej, sice u nás vidějí, no nevím, jestli to stínou, asi dneska vás mají tu s hodně velkým předskem, protože 218 MSek. Není to úplně svatý zlatý, no. Na Rabadon si stavím for fun spíš, no Rabadon bych asi úplně neměl jezdit a Voidstaffu bych asi... Já vezmu možná jako první tu Voidstaffu, ale zase... Víte co, hele, uděláme to půl na půl. Dáme Rabadon, ale musíme teďka tu Voidstaffu. Což podle mě ještě neukončíme mezi tím, a my jsme to už mohli ukončit, ale schválně jsme to neukončili, ještě si aspoň trošku jako vyzkoušíme, trošku užijeme. Přemýšlíme si nevyultím do prázdna, o to má 53 sekund cooldown, že bych se chtěl podívat, jak to jako vypadá, a nebo tady zabijem tohohle, hele, a bude to úplně. Jak v tom běží? O můj bože, to je skvělý, to vidět jako takhle na vlastní oči. To je prostě úplně bombastický. Ten Rakan tam přišel úplně ve správný moment. Děkuji ti, Rakanosi. Teď je mi trošku jedno, že to trošku trollilo. Ale OK. Přišel jsem tam úplně na tu nejlepší animaci, jakou jsem potřeba vidět. Škoda, že jsem se už nepodíval předtím, no. Je mi to docela líto, ale nedá se nic dělat, nedá se svítit. A ten cooldown je teda hodně malý. Já vím, že máme jako 30% cooldown v redakci, koukám, ale jako 50 sekund. Ještě mi dáme ani 16. level. Počkejte, kolik bude mít cooldown na 16? Kolik bude mít cooldown na 16? Může mi to jít doříct. Kolik bude mít cooldown na 16? Já nemám ještě ultu týme, jako jo. Já vám tady do toho nechci úplně zasahovat, ale já jak jsem tady měl to. Já teda jsem mu dal i Fearinson. Ještě tady můžeme odultit. No, nejsem si úplně moc jistý. Že tohle to asi necháme být. Proč jsem tam potom šel? Why, proč se to fajčilo teďka? Já jsem si zkoušel tu ultu na tom Rakanovi a najednou se nefajkit. Tam Honza najednou podle mě jumpnul, nebo ne? Nebo kdo tam skočil? Já vůbec nevím, co tam stalo. Já jsem tam nebyl, Vrša taky vůbec neví, co stalo. Takže tam Honza normálně vyultil bez nás, mám takový pocit. Máme tu Voidstaffu, to je důležitý, nic jiného teďka nemusíme řešit, dáme si Voidstaffu a uvidíme, ale oni zase budou mít to, nebudu jim Baronem, ne za minutu. Já jsem měl za to, že je za 20 sekund.
A ten rekan je nějaký. Nevím, nerozumím. Pokusím se to pochopit, jo, ale zatím nedokážu rozluštit jako to jeho chování, jsem z něho takový zmatený, z toho rekanu se jakože hodně zmatený, ale pozitivní na tom je, že jsme si na ně vyzkoušeli ultimátku. Animaci ultimátky, ne ultimátku. Byla to škoda, protože jsme to mohli díky tomu potom vyfajtit. A já jsem ji neměl, což ale všichni věděli, takže bohužel nedá se nic dělat. Už letím týmem. Myslím, že tam bude ten rekan nejde. Krade mi tam bubav, což by mělo znamenat, že odteka za to zabijem, ne? Můžete mi říct, ne? On se někam jako vypařil, nebo... Na toho barona jako úplně potom... Ten Olaf nás rozšvihá, víte o tom, jo? Nemáme žádný ADčko, takže my jsme jako hodně AP. A ten týpek si postavil strašně moc rezistů, jakože já si ještě dám semka tohle. Nevím, jestli tady někdo odvardivával totiž. Kdyby náhodou odvardil teda, no, no to je jedno. Všichni víte, co jsem chtěl říct, jo? Eliska je na botu. Jako... Mě z toho Grave se taky za chvilku asi odvezou do bánce. Jako já nevím, jestli někdo půjde na ten bot nebo ne, jestli já tam musím za tu Elisku, já tam asi ani budu. 41 sekund cooldown. 41 sekund cooldown. Na ultimátku. Se 20% cooldownem, protože říkaj se nebudu bav. Se 20% cooldownem, 41 sekund na 16. levelu. OK. To je hodně zajímavý, jakože hodně zajímavý, ale chybí tady tata, jo. My se tady popravdě jako nechce moc být, no. Nelíbí se mi tady. My jsme tady o tak, tohle to prostě nechám. No, bylo logický, že ho půjdou, no, ale když tam jdu a ten bot nešel, tak... Hej, ten Grave se normálně, to nějaký si něco šňupnul, ne? Jako, podle mě tady nehrajeme s divizema, jako bysme hráli na mainu, nebo já nevím, protože ten týpek je prostě nějaký divný. Jako on to ukončí, jestli my je tady zdržíme, ale prostě proč? OK. Se mi neskynulá to. OK. Neukončí, protože tam Olaf, tak můžeme dát tohle? Můžeme dát aspoň třeba tohle. On ten Olaf tady normálně hraje to, nebo půjde mi to Honza potankovat? Bach na tu Morganu tady. A tohle je teda jako strašná game, můžete mi říct, co se tady jako, ježišmarja, to je clown fiesta. To je taková clown fiesta tohleto. Ale taková, to nemůžeme jít, no. Honzo, Honzo. Oh my god, co se tady je? Já vůbec nerozumím tomu. Víte co? Já jim nechám toho barona. OK, to si řekli oni taky. Chtěl jsem říct, že půjdem si dát tu soulu, no, ale... To šli přesně udělat asi oni, no, anebo tady na mě čekají. Jenže já toho jednou strašáka potřeba, abych si udělal tu vizi tam. Bude za to stát, když tam umřu? No bude za to stát, když tam umřu. Ne! Fidle! Já jsem trošku teďka doufal, že by se to dalo zrušit tou zóny, víte? Proto jsem jí tam jako máškl a ona se vykáskí až potom, co vyvolí. Zkoušel jsem všechno. Pohyb, kým to nezrušíte. Tak jsem zkusil ty zóny, ty se vykáskí po dopadu. OK, dobrá. Yikes, já jsem věděl, že jdu strašně pozdě, já už jsem neměl čas nadávat toho strašáka, já jsem to věděl, proto jsem to zkusil. Ne, nevyplatilo se to. Ojajajajaj, OK, dobrá. Co si dáme? Na Edika ještě kašleme, já přemýšlím, co si dáme, jestli dáme Benchies. Morela, já vezmu Morela určitě, jsme potřebovali už Morela dávno, what the hell. A on má Honza Tormailu, a Verča už má Morela, tak toto Morela tolik nemusím asi hrtit, to je takový jako, nevím no. Ale... Jako chtělo by to teďka trošku přidat teda. Tak já už se budu snažit, jo. Tak já, hele, i kdyby se to projeli, zkoušíme si Fidla, předtím jsme to mohli ukončit, schválně jsme tam ukončili Graves, teda ten Graves, kdyby mohl, tak tam normálně na svišky, což předtím zkusil. Na svišky, tam moc se mu to nepovedlo, no. Ne na svišky, na svišky, tak maximálně do Olafa, to bylo tak asi všechno. Tak, až jsem se z toho začal dusit tady. Vydává ta ulta vůbec ukažte, ne? Nějakou dobu, to je Fiddlestickse, blablabla, 1,5. Za 5 sekund 16,25. OK. OK, OK. A já koukám, že tam není ten bonusový dymík zapsaný, ale. Tam je zapsané jenom to. Protože 5x300 je 15 a 5x25 je 125 a to je 16,25, takže tam se neukazuje ten bonusový dymík, který máte z APček. Takže tím pádem, já bych teď dal 3200 damage cca na ultimátku, chápu to dobře? Říkám to správně? Myslím si, že jo. Myslím si, že právě počítám v palici, že by tak mělo být. OK. Dobrá, dobrá.
3200 na jednu ultimátku. Jednu jedinou dobrou ultimátku. Může se to stát, Vítku? Můžeš tam jednou dobře zaultit? Já nevím. Já vůbec nevím. Ten zvuk je prostě epický. Já si potom musím zkusit nějaký skiny. Musíme si dát nějaký skiny. Bez toho to nepůjde. Ten Graves nám to zase umře, no a tak ten Graves to je asi jako ten jejich rakan prostě. To je takový troll, to není ani možný. Má 7-11, OK. Ale i tak prostě co dělá ten D-back? On je úplně... Ježišimra. Drkane, to snad bys nehledal zrovna mě. Blbý je, že tu Morganu... Tady jako máme za první Rakana a tu Morganu. Je tady i Varda dokonce, já si tady s dovolením vezmu. OK, v pořádku, nic se nedělá, se tady s dovolením, jenom vezmu ten nějaký damage navíc, kolik už máme staků. 5, OK, to už jsme možná měli, my už jsme to možná měli na stakovi, nechci kecat. Vůbec netuším. Máme na salámu. Tak. Když si vezme ten red buff, třeba s tím něco uděláš a můžeme konečně pokračovat. Ještě jako ten Rakan asi nic moc neudělá, no ten náš Graves, jestli tam bude co jako schopný a vyulký tam aspoň, nebo vyulký dá aspoň při auto a taky tak udělá víc než ten Rakan normálně. To za to asi nedefne, ne? Co? Žeby. Ale žeby. No. Já potřebuji ty zóny, nemůžu. Měl jsem já před tím Verusem, to jsem to neudělal, to bylo úplně zbytečný. Měl jsem ho tam prázdnu, ale jako je mrtvá ta Morgana, která prodala sapitem. OK, neříkejte mi, že neměla sapitem, prosím jen mi to ani nepokoušejte se mi naznačit u vašich obrazovek, že ta holka neměla sapitem celou dobu a oni ten bot vyhráli. To by když bylo za první zvláštní, za druhý bylo divný, že má takový damage a tolik goldů. Ale má 150 CSek. Asi jo, ona možná fakt neměla sapite. Na co se tam číhá? Ať to tam Honza vyjumpí, ne tu Elísku. A abych tam, když Honza vyulký tu toho Vaguse s tou Elís, tak to. Jako dobře, tak mi to můžeme říct takhle jako, jen tak jako zle hůnka, jen aby se jako neřeklo. Ale už si stáhněli se. Stačilo. Ne, stačilo, tam, já chci toho Infernala, za 25 je tam, tohle to necháme, to se tam spálí, ne, to jako nemůžeme chtít úplně všechno, nestíhám to tam defnout, máme na salám, ale chceme hlavně prosím pěkně toho Infernala, jestli ho dostanou oni, tak máme jeden velký, jakože hodně velký problém, no vidíte to, nakonec jsme tady z 20 minutovky nebo 30 minutovky udělali 50 minutovku, my to nakonec nepůjdeme, musí nám backnout Graves, kamaráde, no ty seš jiný, ty seš normálně takovej týpek, z tebe jsem úplně zmatený. Teď nás asi viděli všechny, že? Mají tady Verdu? Tady ne. OK. Má fear. Nic neudělá. Jaj. No tak ale z Honzovou ultimátku jsme potřebujeme na hodně jiný věci než na Morganu. No tak to je jako pěkný, no. Dobrý. Ježíš, mra, co se to děje v této hře? Hej, a tohle je fakt skvělý. To, že můžu tím Ečkem, což má velký range. To je asi největší výhoda toho fidlateka, že ten range prostě, hej holka, můžu, já se jenom dívám na range zrovna, nemůžeš mi prostě na chvilinku dát pokoj. Když takhle to, nevím jestli mi ten borec viděl, au, docela kouše. Že on byl chyt mě, ne? Já když semka zalezu, nemají tady vizi. A počkám si třeba na tu Morganu, nebo na kohokoliv jinýho. Já teďka nevím, jestli semka ta Morgana nebude házet to. On fakt nebyla, to je zvláštní. Já vůbec nevím, co tady je jako. On má znova ultu? What the hell? Rušáme tady, že jo? Pojď sem, stůj a stát a můžem tě už zabít, děkujem ti. No tohle bude ještě na dlouho. Jsem se možná mohl jít postavit do toho křoví. A kdyby na mě neměl vizi, tak se mohl zrovna hodit to. Běžte to ukončovat, no já si dám. Já jsem si řekl, že chci dát tohleto a já to prostě dám, protože já jsem celou dobu chtěl tu solu. Já bych jim tam stejně byl houby platný, oni to prostě ukončili, teď je to že půl minuta. A tohle potřebuji dát, ještě potřebuji jednu další věc, dámy a pánové, udělat. Nejenom tu solu, já potřebuji víc věcí, jo. Tak, já potřebuji dát ještě tohle, protože tohle. Ne! Já jsem chtěl tu animaci. Oni mi to šuhajovali tady tyhle, jo, OK, tak jako tou animaci si dáme příště, dáme si to příště i s nějakým skinem
A oh, la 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 la, komu dáme Lucera, dáme divákovi chladnou hlavu za toho týpka na botu, nevím teda, jak to tam vypadalo, ale ten mi přišel občas docela to. Nicméně, dámy a pánové, takhle vypadá docela, jakože není vidět ta hlava pořádně. Jak tím má, jako prostě to vypadá nějaká jako ikonka, jenom nějaká divná. Ale takhle prostě a ten splash vypadá prostě mega. Dámy a pánové, já doufám, že se vám novej Fiddle líbí. Doufám, že se vám líbilo toto video. Doufám, že to hodnotíte již tak lajkem, pokud ano. A vidíme se zítra u dalšího videjka, u streamu, u čehokoliv, jinak streamujeme tady na YouTube, kdo by náhodou nevěděl. Tak jo, mějte se pěkně. A se vám loučím a zatím čau čau.